Dobrý den, já vás všechny zdravím. Dnes jsem při natáčení prohlídky tady v zoologické zahradě procházela kolem voliéry pod skalou a hned přilítl tenhle zvědavec, sup mrchožravý. A tamhle vidíme, že už nám přichází druhý. A možná jim chybí návštěvníci, možná mají prostě jen zvědavou náladu. Je to tedy sup mrchožravý, což je takový snadno odlišitelný druh, protože má krásně žlutou kůži na hlavě a bílé peří s takovou chocholkou na hlavě, která jim teď hezky vleje. A má poměrně drobný, slabý zobák, znamená to, že není úplně schopný živit se vyjídáním nějakých velkých masa z mršina, spíše sbírá takové úplné zbytky po ostatních, případně třeba v některých oblastech se živí i trusem zvířat. A také je schopný se živit například pštrosími z vajíčky, ale protože právě má slabý ten zobák a ani nemá příliš silné pařáty, tak není schopný je sám od sebe rozbít, ta vajíčka, nebo tu skořápku těch vajíček. A tak používají takový trik, kdy vlastně vynáší do vzduchu kamínky a kameny a ty poté pouští na to vejce, dokud tu skořápku nerozbíjí a pak si mohou pochutnat na obsahu toho vajíčka. Takže se jedná o poměrně inteligentní ptáky a myslím si teda to, že tady před námi stojí, tak určitě není náhoda. Spíše se opravdu přišli podívat, co tady ten člověk za tím plotem s tím telefonem dělá.